Takže tohle je rychlý videopohled na levné hodinky z AliExpressu. Tady něco jako Apple Watch, který stály zhruba asi 480 korun. Tady ty druhý by měly být jakože napodobenina Huawei GT3, ty stály 161 korun. Tak zajímavostí je, že oboje tyhle hodinky umí telefonování. Ovládání je takový jako někdy funguje, někdy nefunguje, ale na druhou stranu musím říct, že telefonovat se dá z obojech. Jediná nevýhoda u všech těchto hodinek je jedna věc, a to ta, že ono to sice umí údajně měřit tepovou frekvenci, okysličení krve, teplotu, tlak a tak dále, jenomže tady, když si spustíme třeba měření teploty, jo, začít měřit, koukneme se, tak tady sice blikají 4 diody, jenomže jenom blikají, protože senzory tam chybí, jo. Tam jsou jenom vytištěný jakože senzory, které v originál hodinkách mají být prosklený, průhledný, kde máte optický snímače. Tady není nic. To samé tady u těch druhých, jo. Tváří se, že to umí taky měřit kde co, ale jako je to úplně to samý. Najdeme někde něco. To něco někde má. Tady v těch jejich menu se vyznat taky je taky super věc. No, tady třeba tak, měření krve, jo. Tady blikají zase 4 diody. Samozřejmě jenom blikají. Hodinky leží na stole. Až doměří, takže měřili vzduch a změřili 84 tepů. Což je super, takže vlastně ani nemusíte mít na ruce, ale náhodně vystřelený číslo se tam prostě objeví vždycky. No. Tady když se podíváme, tak dáme měřit okysličení krve, jo? Leží na stole. Měří a zase nám to tam vystřelí jenom nějaký číslo, aby se neřeklo. Takže člověk si jako myslí, no super, 98% je okysličený, tady ta podložka je okysličená na 98%, takže skvělá. Pohyb v menu se dá dělat i tou otočnou korunkou. Další skvělá věc je to, že ty hodinky měří spánek, i když vlastně spí ty hodinky samy, jo, taky si změří prostě co chtějí. Je to úplně fuk, oboje dvoje. Takže vlastně, pokud chcete jako hodinky, aby ukazovaly čas a dalo se z nich telefonovat, což teda jako opravdu umí, tak a docela dobře, a to můžu srovnat jako s Garminama, který nosím. A ty zase musím jako podotknout, že s Garminama, když chci telefonovat, tak jsou strašně tichý, když je mám na nejvyšší hlasitost. To tady ty Číňani, ty jako docela umí hulákat, jo. Ale zase na druhou stranu nic jiného neumí prostě. Umí jenom nahlas telefonovat a ukazovat čas. Žádný měření od toho nečekejte, takže jo, tady ty jakože Apple Watch, tak mají magnetickou nabíječku bezdrátovou a ty druhý, ty mají takovouhle kolíbku, že vlastně tady ty dva piny se zacvaknou tady do toho a má to nabíjet, no. Takže to je tak asi všechno. Tady ty hodinky, jakože Apple Watchky, tak jsou nějaký S900 Pro, bez výrobce, žádný výrobce tam není. Jo. V menu se taky zase můžete pohybovat otočnou korunkou. Ovládání hudby a foťáku z toho jde. Tady ty by měly dokonce umět i placení přes Alipay, který už v České republice se začíná postupně rozjíždět. Asi 2 banky ho umí. V balení máte 2 řemínky, návod. Jako na nošení jsou příjemný, vydrží zhruba 3 dny nabitý. Co jsem tak zkoušel. Bez toho vypnutého měření, protože je to k ničemu, tam akorát prostě blikají barevné diody a je vám to úplně k ničemu.
Tady ty druhé hodinky, ty mi tady leží na stole už týden a pořád ukazují 100% nabití, jo, což je taky super teda, no. Ty jsou teda zabalen takhle jenom levně v takovém blistru a ty nemají ani žádný název, jo. Je tady jenom prostě smartwatch a hotovo, konec, nazdar, jo. Made in China, ale nic. Je tam nabíječka, hodinky a pásek jeden. Takže pokud chcete kupovat z AliExpressu hodinky, tak opravdu ne takový ty laciný, i když jako zpracováním nejsou špatný, jo. Jsou prostě kovový, jsou hezky udělaný, funguje to, všechno, kromě teda toho měření, jo. Tady vidíte, že to je napodobenina opravdu Apple Watchů vzadu. Řemínky jsou úplně stejný jako na Apple Watchích, takže se dají používat i na Apple Watche. A jinak vlastně k těm hodinkám jako není co říct, protože fungují opravdu jenom jako hodinky, no. Ale neumí nic navíc. Umí jenom to telefonování. Nic vám nezměří. Takže... Ale zase na druhou stranu tyhle, když si vemete, že stály 161 korun, to je jako zadarmo. Takový asi nejlevnější digitálky, se kterými můžete ještě telefonovat, no. Ještě navíc tady ty se chlubí v popiskách, že mají mít AMOLED display. Bohužel AMOLED display to není, protože i v noci výrazně svítí, já tady k tomu hodím fotku.